Ahojky, vítám vás u dnešního videa. Já si dneska snad ani nevejdu na kameru, kolik tady mám připravených knížek. Dnešní video bude o tom, jaké série mám ve své knihovně. Vždycky to budu počítat, takže už mám jakoby 2 a více knížek. A bude to jenom Dark Romance a Smooth série. Jdeme na to, ale nejdřív si ty série musím připravit tak, jak jsou spolu, že tadyhle v tom je jeden velký bordel. Jak můžete vidět, tak moje knihovna je docela jako dost vybrakovaná, protože já mám asi hrozně sérií, jsem zjistila. Takže jako první série je tady od české autorky, je to série Navždycky od No Free User Names. Já tadyhle tu sérii miluju. Tadyhle tu knížku, tak tu já četla původně z knihovny. Tadyhle ty Vánoce jsem jí dostala i prostě jako originál pro sebe, takže tu neplánuju úplně číst znovu teda, ale miluju ten příběh Liama a May. Hodně velkou roli tam hraje čokoláda a je to Enemies to Lovers, takže hrozně doporučuju, protože no, bude to tam takový zamotanější, ale doporučuju. Tadyhle ta knížka je Miluji tě, já vím, a je to o Chrisovi a Avě. A tadyhle tu knížku jedinou právě z této série já jsem ještě nečetla, takže úplně nevím, co k ní říct. Vím jenom, že Chris je starší bratr May a Ava je Mayina hodně dobrá kamarádka, právě přes toho bráchu se kamoší. Pak je tady 3. díl a to je Letní noci. To já mám asi úplně nejradši a je to o Charlie a Noahovi. A Noah je hrozný takový ten jakoby bad boy, jo, celý potetovaný a tak. A Charlie je zase taková ta I am pretty girl z TikToku. Právě, že všichni ji znají ze sociálních sítí, ale její život není tak krásný a tak barevný, jaký se zdá. Takže všechno se vlastně změní, když bude obsazená jako Sandy do muzikálu Pomáda. Pak mám Jsme nevyhnutelní a to je poslední díl této série Navždycky. A to vypráví o Harper a Travisovi. Jo, to vypráví o Harper a Travisovi. A tadyhle tu knížku mám taky hrozně ráda. Je to asi moje druhá nejoblíbenější z tadyhle té série. Je to vlastně druhá šance na lásku a všechno začíná tím, že prostě Harper dělá konkurs na zpěvačku do Travisovy skupiny a vezmou ji tam a vlastně ten vztah jejich začne znovu. Teda něco v krátkosti k téhle sérii. Tadyhle tu sérii můžete číst úplně na přeskáčku, je jedno prostě, jak ji čtete. A jinak všechny ty postavy jsou tam nějak propletené, což mě hrozně baví, když tak si najeďte na Instagram právě autorky No Free User Names a to tam má všechno popsané, jako jak jsou ty vztahy mezi nima. Já vám to tady ukážu. A hrozně teda miluju tadyhle tu sérii, jak už jsem říkala, taky mi přijde tadyhle ta série taková hrozně oddechová a já jsem právě na ní začínala číst romány, takže bych ji doporučila tak jako 11-12 let ideální, bych řekla, že všechno, co v těch knížkách je, už jakoby pochopíte tadyhle v tom věku. Pak je tady knížka Láska a gelato a tadyhle tu knížku já taky miluju, právě na ní jsem taky celkem začínala číst a je to o Lině, která tráví první léto v Toskánsku, kde vlastně žila její máma předtím, než umřela a ta její máma si vždycky přála, aby Lina jela na prázdniny do Toskánska. Pak tady mám Láska a olivy, což je zase z prostředí Řecka a tadyhle to vypráví o Liv, Olivii, a ta jede na léto ke svému tátovi. A ten táta ale od nich odešel, když byla malá právě do Řecka a ona za ním teďka jede a chce vlastně poznat to, jak on žije. Její táta má knihkupectví a ona v něm bude muset přespávat. Bude tam ještě s nějakým klukem, no uvidíte. Tadyhle ten díl se mi líbil o hodně víc. Série má krásné obálky právě k tomu, že tadyhle to je Itálie, takže gelato a Řecko, tadyhle ty symboly tam nacházíte skoro všude, kdo už jste byl v Řecku, tak určitě víte. A fakt to miluju, tadyhle tu sérii taky.
A vlastně myslím si, že je ještě jeden díl, nějaký se 4lístkem, a ten já nemám. A pak mám taky, myslím, jedinou sérii od Colleen Hoover, a to je Námi to začíná a Námi to končí. Takhle obě dvě. A právě tadyhle ta knížka Námi to končí vypráví o Lily a Railovi a vypráví vlastně nějaký jejich příběh, jak procházeli tím jejich vztahem, bude tam nějaké domácí násilí a tak. No, je to jako hodně drama a nedoporučuji to pro slabé povahy. A pak je tady knížka Námi to začíná a to je právě pokračování Lilyna života už bez Raila. A tadyhle v té knížce se vlastně vrací ke svému bývalému příteli Atlasovi. Jak jsem již říkala, tadyhle ta duologie je, myslím, jediná, kterou Colleen Hoover vydala. Ona původně chtěla napsat jenom to Námi to končí, ale pak se to čtenářům tak líbilo a taky prosili o to, aby dostal vlastně prostor v této sérii i Atlas a právě Lily, aby se něco mezi nima vytvořilo. Takže se rozhodla, že napíše i druhý díl a to právě to Námi to začíná, což za mě byl skvělý tah a tadyhle tu sérii mám hodně ráda. Pak je tady první queer série. Tadyhle tu sérii zase můžete číst, myslím, jak chcete. První díl je Game Changer, druhý díl je Heated Rivalry. Já neumím to vyslovovat, jo. A je to teda queer hokejová romance. Jsou v této sérii jako, v těch prostě knížkách, které vyšly, už asi 4 nebo 3 páry. Vždycky jsou to teda gejové. A je to z hokejového prostředí. Tadyhle to vypráví o Kipovi a Scottovi. Scott je právě hokejista a Kip pracuje v obchodě se smutí a něco se mezi nimi vyvine. Tadyhle to je o Shaneovi, což je Kanaďan a hraje za Toronto, tuším. A pak je to o Eliovi a to je Rus a hraje za Boston. A právě ty prostě mezi sebou mají takovou hroznou rivalitu, protože oni nastupovali do NHL oba dva stejně, čekali se od nich hrozně moc velké nároky, ale prostě pokaždé, když spolu mají zápas, tak potom v noci se mezi nimi něco stane. Takže to mám jenom 2 knížky, mám teda Game Changera a právě to Heated Rivalry. A zatím jsem přečetla jenom Game Changer, ale toho druhého dílu jsem vlastně viděla seriál, který hrozně doporučuju. Pak tady mám moji srdcovku a to je Kdyby zůstal se mnou. Kdyby zůstal se mnou, kdyby tadyhle ta série zůstala se mnou, tak já nevím, co bych dělala. Ale prostě, tadyhle ta série vypráví o Autumn a já nevím už, jak se jmenoval borec, jo, Finney. Autumn a Finney. A Autumn vlastně se s Finnem kamarádí už od úplně malinka, protože jejich mámy jsou nejlepší kamarádky a oni dva jsou tedy taky nejlepší kamarádi, ale pak přijdou na střední a něco se trošku změní. Finny začne schodit s jednou z rostleskávaček a bude spíš u právě té rostleskávačské skupiny, u fotbalistů a tak. A Autumn bude trošku rebelka. A pak se něco mezi nima změní. Pak tady je, kdybych jí to řekl. A tadyhle o té knížce já nemůžu říct vlastně ani moc, o čem je. Já se kouknu, co je zezadu, abych neprozrazovala něco, co to. Tadyhle ta knížka by měla být z Finneyho perspektivy. Podle mě potom se to tam trošku zamotá, protože by to měla být knížka ze 3 pohledů. Ale tadyhle tu sérii miluju. Kdyby zůstal se mnou. Ještě jsem chtěla říct, že mě hrozně mrzí, že jsem si v Anglii nekoupila speciální vydání Kdyby zůstal se mnou, protože tam měli fakt nádherný vydání. Další a první moje dark romance, tadyhle v tom videu série, je Její duše na pospas. Je to ze série Trilogie duše. A já tadyhle ani jednu z těchto knížek ještě nečetla, protože jsou úplně nové. Já jsem to dávala na Instagram jako haul. Kdybyste si chtěli podívat na můj Instagram, tak se tam jmenuje taky Story Glow Girly. Nevím, co bych teda právě tadyhle k té sérii řekla, jenom že to má být dark romance, má to být hodně podobný Pavučině ticha, takže se na to hrozně těším.
Pak tady máme, netuším úplně, jestli je to jako série, ale je to od toho samého autora. Má to i hodně podobné ořízky a tak, jakoby, podle mě to není navazující série, ale je to jako ze série prostě. A je to Ahoj, tady Sam a Když tady byl Haru. Já jsem četla jenom to, Když tady byl Haru, což by měl být takový druhý díl, si myslím. A pak je tady právě to Ahoj, tady Sam, to já jsem ještě nečetla, jsem zase TikToku. A jsem na to hrozně zvědavá, že u tadyhle té knížky já hrozně brečela. Přijde mi to takový trošku až jako psychologický, takže uvidíte sami. Pak tady mám první moji pořádnou hokejovou sérii a to je série Na ledě. Já nevím, jak vám ji mám ukázat. takhle možná. Já nevím, jak vám ji mám úplně ukázat, jo. Ale jsou to teda 3 knížky. Já je nějak budu měnit, přitom až budu vyprávět, o čem jsou. Je to hokejová série, která vypráví vlastně o lidech ze stejného týmu a je to teda hokejový tým, je to v Americe na střední škole. Ten první díl Na ledě vypráví o Anastázii, což je hrozně dobrá krasobruslařka v páru, jako krasobruslí, a pak o Nathanovi, což je toho hokejového týmu studentského kapitán. A něco prostě mezi nima vznikne. Bude to takové taky trošku enemies to lovers, protože oni se za začátku budou celkem nesnášet, ale vlastně u nich prostě na tom zimním stadioně, oni mají v té škole 2, jeden pro hokejisty a jeden právě pro krasobruslaře. A tam se právě naskytne problém, protože jeden kluk z hokejového týmu podle všeho zacílil, prostě, jak se tomu říká, docílil toho, že právě z jiného týmu vypustili právě ten krasobruslařský stadion, což je hrozný problém. A ta Anastázia je hrozně právě naštvaná na celý ten hokejový tým a úplně jako zavrhuje, jakože co to udělali prostě. No a pak je tam Nathan. A ten je jako takový, že ta Anastázia ta roztomilá. No a jelikož se prostě něco stane, tak Anastázia na chvíli nebude mít krasobruslařského partnera. A právě ho zastoupí Nathan, protože jí bude vlastně dlužit laskavost za to, že někdo z toho týmu může za to vypuštění toho ledu. Pak je tady v divočině, což je o Auroře, kterou já mám asi nejradši jako holku z této série, a Rusovi. Rus je vlastně právě taky z toho týmu a je to brankář a oni dva vlastně měli vztah na jednu noc, by se dalo říct. A asi po 3 měsících, kdy se vlastně spolu vůbec nebavili, ani se neviděli, přijíždí oba dva jako instruktoři na tábor letní a budou prostě muset spolupracovat, což jim nebude nejdřív úplně příjemný, ale pak samozřejmě se to něco prohloubí a to se právě dočtete v této knize. A pak tady máme V oblacích. Tadyhle ta knížka je o mém favorite couple, právě z celé této série a je to o Harrym, myslím, Henry a Hale. Henry a Hale. Hale miluje knížky a Henry je černoch a je to jediný černoch, tuším, v tom hokejovém týmu, takže se tam jakoby necítí úplně příjemně a tadyhle ten jejich vztah právě prostě je za mě jako, prostě mám je jako nejvíc ráda jako ten pár. A vypráví to o tom, že oni oba dva jsou hrozně kreativní a jako první prostě to jiskření vidí mezi sebou a pak vlastně jako ani jeden ten vztah nějak jako nepodporuje, úplně ho zrovna tu danou dobu nehledají, ale pak on začne chodit za ní do 14. klubu, sní všechny sušenky, taky hodně hot. Takže série Na ledě. Já ji mám jako ráda celkem, vím, že na to jsou i špatné ohlasy, ale já ji mám hodně ráda. Pak tady mám sérii Zakázané uvolnění, což vypráví o Summer a Aidenovi. Summer studuje psychologii a Aiden je zase kapitán na jejich univerzitní škole právě v hokeji. A Summer nesnáší hokejisty, protože dřív s jedním hokejistou chodila a jako ne, prostě nevyhledává je teďka momentálně. A musí udělat nějaký vlastně projekt, protože ona se chce zabývat sportovní psychologií a její učitel jí řekne, že právě musí se spojit s tím Aidenem možná, a musí prostě s ním sepsat jako tu práci a oni právě spolu budou chodit na procházky a tak. Ta Summer ho nebude mít ráda. Oni jako od začátku jako vystojí prostě, ale nebude taky z toho úplně nadšenej a pak to mezi nimi začne jiskřit prostě. A je o baletce, hokejistovi a ještě jsem to nečetla, takže úplně nevím, co od toho mám čekat, ale tadyhle ten týden, dneska podle mě dokonce, vychází pokračování.
tadyhle té série. Myslím, že i poslední díl. A já se hrozně těším, až tadyhle tu sérii dočtu. Samozřejmě ještě nekončíme a teďka první na video ukazuju první moji anglickou sérii a to je Darling série. Taky to vypráví o hokejistech a ještě jsem to nečetla, takže ještě úplně jakoby vám ani nechci říkat, o čem to je, ale ta obálka, mně se hrozně líbí tadyhle ty obálky a hrozně mi to pak připadá v té knihovně jako hrozně estetik, takže miluju tadyhle ty obálky. No a právě taky by to mělo být z jednoho hokejového týmu. Je to podle mě série Darling Devils, jo, takže tak. Pak tady mám Elsie Silver a to je ta její série Rose Hill Series, kterou taky mi přijde hrozně, že má prostě estetik, jako hrozně ten obal. A mám ji teda taky v angličtině a právě já jsem je zase ještě nečetla, takže nevím úplně o čem je, jenom vím, že je to hrozně populární série, takže uvidíme. Jo, a já mám teda první 3 díly, Wild Love, Wild Eyes a Wild Side a už vyšel i 4. díl, zase ještě jednou, já už jsem o nich video vlastně natáčela dneska, ale zase ukážu, jak to má nádhernou ten hřbet, jak to nádherně na sebe navazuje. A teda tady vám ukážu, jak vypadá ten 4. díl, je v takovej fialovej. Pak tady mám korejskou sérii a to je XOXO a ASAP. Nevím, jak se tadyhle ta série jmenuje, je to od samé autorky a i ty páry tam mají nějakou spojitost, takže je to určitě série. A první knížka vypráví o Jenny a Chou. Jenny vlastně je Američanka s korejským původem a přijíždí do Soulu, kde vlastně začne chodit na školu, protože prostě byl to vždycky její sen a ona tam má hrát právě na to čelo. Prostě bude tam hrát na to čelo, ale potká tam jednoho kluka, Choua, a s ním prožila takovou jako hustou noc v právě Americe v létě, ale ne jako hustou, jakože prostě utíkali před takovou bandou lidí, kteří je prostě honili, jo. No a ta se vlastně úplně jako diví, že on tam je prostě, jakože, co ty tady děláš? A zjistí, že prostě on je mega populární a že vystupuje v jedné K-pop skupině. Je to vlastně hlavní zpěvák té K-pop skupiny. No a oni musí chvíli teda mít takový ten utajený vztah, aby právě se to nikde nerozkřiklo a tak, protože Chouovo agent prostě nechce, aby se tady to vědělo. Pak tady máme druhý díl a to je ASAP. A to je o Sory a Nathanialovi. A vlastně Sory právě se skámošila s tou Jenny v tom prvním dílu, právě když Jenny dorazila do toho Soulu. A Nathaniel je taky zpěvák z té XOXO skupiny, takže se s Chouem hrozně znají a jsou to asi nejlepší kamarádi dokonce. A oni už vlastně spolu měli vztah, oni dva. Já jsem hrozná, já už si nemá ty knížky začínám jako nepamatovat, ale miluju tadyhle tu sérii. Ale pamatuju si, že jako to XOXO se mi líbilo víc než ta ASAP. Pak tady mám další dark romance sérii a to je Pavučina tichá. Já četla první díl, ten Little Stranger, ale jakmile prostě vyšlo pokračování Little Liar, tak jsem potřebovala i to, protože ten příběh o Malachiášovi a Olivii je geniální. Je to hodně dark romance prostě, nebo mi přijde, já nemám srovnání, ale jako přišlo mi to hodně temný. Vypráví to teda o Olivii, která je adoptovaná a žijí v Americe a v 8 letech si její rodina adoptovala nového člena a to Malachiáše, který byl o rok starší. A ten Malachiáš pocházel z hodně jako divné rodiny původně a není úplně psychicky v pořádku a nemluví. No, takže jenom znakuje. Jenže prostě on jako začne být hrozně vůči takový majetnický a bude jakože jsi moje. A když ona prostě bude mít s někým jako vždycky vztah, tak on za ní přijde a řekne jakože jestli ještě jednou s tím půjdeš prostě na rande, tak já ho zabiju. Jo, a prostě jednoho dne se to hodně zvrhne a ten Malachiáš nakonec půjde až do vězení. Nebudu říkat za co, či to by byl hrozný spoiler. Jako je to hodně bad boy. Hrozně se
na tohleto pokračování těším a hnedka, jak dočtu sérii Krutýho prince, tak jdu na to. Teďka je tady asi moje nejoblíbenější romantická série. A to je Kluci z Tomenu. Já mám zatím jenom tadyhle ty první 2 díly, protože tadyhle ty 2 díly jsou jediný přeložený do češtiny. A to vypráví o Johnnym a Shannon. Johnny je hrozně dobrý rugbysta. On prostě jako hraje za nároďák v tom Skotsku, kde žijou a je prostě hrozně populární. A Shannon je 15letá holka, která přichází do nové školy a Johnny okamžitě trefí rugbyovým míčem. Právě proto tady mám ten rugbyový míč. Jo, to je prostě moje dekorace tohle k té sérii. No, dobrý, drží. A prostě Shannon všude šikanovali, takže právě jako když po ní hodí ten míč, tak je taková, mě budou šikanovat i tady, to je hrozný. A ta Shannonina matka jako je taková, prostě ty se k ní nepřiblížíš, ty blbej rugbysto. Bude to jako ještě hodně zmatek v tom. A no, prostě vypráví to o nějakým jejich vztahu, který určitě bude, ale je tam hodně taky to domácí násilí. A je to jako hodně domácí násilí. Právě ta Shannon je jediná holka u nich doma a má ještě 5 bratrů, 2 starší, jeden od nich právě odešel a 3 mladší. No a ona se vlastně musí starat o ty mladší, ale ten starší brácha se stará i o tu Shannon. Pak je Keeping 13. pokračování a tam se vlastně Shannon musí po hrozných prostě problémech a po hrozné situaci přestěhovat k Johnnymu, kde vlastně si jako adoptujou Johnnyho rodiče právě tu Shannon a i ty její bratry. No, je to hrozně smutný. Tadyhle ta série má 6 dílů, myslím. Je to Biding 13 a Keeping 13 právě protože on má 13 na dresu. Pak je 1 díl o bráchovi Shannon s Aoife, doufám, že to říkám správně, Aoife, já nevím, jak se to čte. A právě ty mají taky 2 knížky o sobě, to jsou ty další 2 knížky, které už vychází. A pak je to 1 knížka o Gipsym, což je Johnnyho nejlepší kámoš a bude chodit s nejlepší kámoškou Shannon, tu já mám nejradši, tu nejlepší kámošku z holek a i vlastně toho kluka, toho Gipsyho. A Claire teda se jmenuje. A ty o sobě mají, myslím, 1 knížku. A pak je tam 1 knížka o právě ještě hodně dobré kamarádce Shannon. Ta už nevím, jak se jmenuje, ale právě mají takovou jakoby trojku, že je tam ta Shannon, Claire a právě ještě ta, který je ten poslední díl. A tam, myslím, začne chodit s bráchou Claire. Takže taky je to hodně prostě zamotaný do sebe. A poslední série, kterou tady mám, je Hypotéza lásky. Mám přečtené zase jenom ty první 2 díly, takže jenom o těch vám něco řeknu. Tadyhle ta knížka vypráví o Olivii, což je studentka, je to teda, všechno ještě jsem zapomněla říct, prostě celá tadyhle ta série se jakoby odvíjí od nějakých věd a tak hodně je tam matika a prostě, no, takovýhle, jako ty vědy prostě. A teda Olivie si jednou dá pusu s Adamem, protože prostě potřebuje to kvůli svým nejlepší kamarádce. A oni spolu potom začnou předstírat fake dating. Jo, fake dating. A on je vlastně, no, je to její profesor prostě, takže to vypadá jako hrozně špatně. Ale prostě všechno jim hraje do karet, takže se to změní. Pak je tady Levi a B. Levi a B tak jsou spíš z toho matematického prostředí, dělají s astronautama a tak. A oni spolu začnou mít takový jako projekt právě pro astronauty. Musí vynalézt nějakou masku pro astronauty a právě Levi je jakoby šéf a B má být taky šéfová, ale šéfuje to tam jako spíš Levi. No a zase začnou prostě spolu něco mít, uvidíte. Pak jsou tady ještě další 2 díly a to je teorie lásky a tohle není láska. Tak, to byly všechny moje série. Já jsem hrozně ráda, kdo video dokoukal až sem a budu se na vás těšit u dalšího.